Tak jdeme na to. Česku. Česku a na Slovensku je momentálně stovka e-shopových platform na tak malém trhu, což je šílené. Myslím si, že je to neudržitelné. A v podstatě plyne to z toho, že kdo v podstatě vyvíjel e-shopy, tak vyvíjel prostě platformy. A další e-shop. Další e-shop. Jo. Čau, čau. Pojď si. Šopero. Šopero, super. Šopero, super. Mám stranu, jestli ho tady. No prostě, hrozně moc platform. Jdeme dál. Větší půlka lidí byla tady jako, teď už je to určitě hodně větší půlka, byla teda z e-shopového biznisu. Myslím si, že jsme jako na správném trhu, což je pěkné, protože globální prodeje, obrat za prodej zboží, je momentálně 1,6 bilionů dolarů a jen v příštích 5 letech se má vyšplhat na 3,5 bilionů dolarů. Více než se má zdvojnásobit za pouhých prostě 5 let. Samozřejmě, že jako ten, je to nejvíc driftováno Indii, Čínou nebo Asii obecně, ale ten trh roste jako všude na světě a roste hrozně rychle. A české e-commerce je ta predikce 15 až 25%, já bych aplikoval nějakých střízlivějších 15 až 20%. A když si jenom promítneme jako 17% nárůst v příštích letech, tak to je jako krásný graf, samozřejmě spousta peněz. Což znamená, že celý vlastně ten trh se bude jako rozvíjet ve smyslu e-shopu, ve smyslu pracovních pozic a lidí pracujících v tomhle oboru, ve smyslu všech jako návazných služeb pro e-shopy. A platí to zase po celém světě. Což značí, jako, že jsme na dobrém trhu, kde jsou peníze, no a jako, může to mít své hračky, já vám ukážu proč, že jako, na ty peníze si úplně není lehké už šáhnout, jak se může úplně na začátku zdát. Je tu několik trendů, které jsem jako vypíchl, které jsou jako nejzásadnější pro business shop developera. Jak moc mají soustažnost potom jako k vašemu činnosti, už nechám na posouzení vás, některé třeba méně, některé více. První velký trend je konsolidace trhu. Prostě ne všichni rostou stejně, takže to jako tak krásný jako nárůst celého e-commerce je super, ale je třeba si uvědomit, jako kdo vlastně roste. V Česku je ještě ten trh jako hodně diverzifikovaný. 120 největších e-shopů má vlastně polovinu trhu, téměř polovinu trhu. Nevím teď, které, jaké je vlastně to poslední číslo, vím, že se média předhání, kdo uvede, že je větší počet e-shopů v Česku, v Bohemia Softu to budete vědět možná víc, ne? 38 tisíc, nebo tak jak se říká, 37 tisíc. E-shopů je na celém trhu, kteří mají toto a 120 e-shopů, které má toto. V Německu a v jiných západních zemích to není až tak příliš odlišné, to není 120 velkých e-shopů, ale už jako jednotky e-shopů. V Německu desítka e-shopů má 40% trhu, no, téměř 40% trhu. V Británii je to velmi podobné. Prostě ten, nasvědčuje to, že ten trh se jako bude hodně konsolidovat a naznačuje to, že vlastně na ten jako krásný nárůst celého e-commerce, na ty přibývající peníze, si nejvíce stejně budou šahat jako ti to největší, ti giganti. A co to znamená pro ty ostatní? Díky tomu, že retail je teď 7% e-commerce má 7% z celkového retailu, v Česku se uvádí 8, 7 až 8% celosvětově a narůstá to, tak jako těch peněz bude více všude, ale myslím si, že jako ti menší hráči už tak budou jako jim pořád zbyde jako téměř vlastně to též, nebo jako zmírný nárůst. A největší nárůst bude mířit u těch největších gigantů, těch největších e-shopů. Ještě jeden pohled. Je právě z pohledu jako top gigantů, jak roste Alibaba, jak roste Amazon oproti průměru prostě růstu trhu e-commerce. Alibaba jako brutálně, ten čínský trh je šílený, spousta ještě uživatelů nepoužívá internet a změní se to, že Alibaba roste fakt jako šíleně, ale i Amazon, který už jako gigant na spoustě trzích, roste mnohem rychleji než trh. Co to znamená a co to bude znamenat? Je, že oni to prostě dohání něčím a to něco je, že prostě vstupují na další trhy.
což naráží nějaké jako kontroverzní téma, Amazon v Česku. Někdo říká, jako, že už tu vlastně je, takže se nic jako výrazného nemůže stát. Někdo zase říká, že to bude jako obrovská změna, až Amazon tady vlastně bude jako oficiálně a konečně. Jaký je na to můj pohled? Amazon tady jako posílá, ale není tady. Dokud nemá českou lokalizaci, tak prostě v Česku není a nesáhne si prostě na české uživatele ve větší míře. A až tohle udělá, tak bych bral, že jako tady bude a to jako si vezme velkou část trhu. Jestli má motiv to udělat, nevíme. Ten seznam jako zemí, kam Amazon bude vstupovat, je určitě jako dlouhý. A teď je otázka jenom, jak je jako vyprioritizováno, kde je ta Česká republika. Pravděpodobně úplně vysoko nebude, takže ten vstup tak jako rychlý asi nebude. Ale pokud si chce Amazon, teď je toho nemyslíme jejich další služby jako AWS a tak dále, ale opravdu jenom prodej zboží. Pokud si chce udržet prostě násko oproti trhu, budeme se vstupovat na další trhy, takže si třeba jenom počkáme, že bude i v Česku. Kdy a co to bude znamenat? To už jsou prostě spekulace. Pojďme na další trh. Růstem celé e-commerce scény rostou i e-commerce hráči, kteří na něm fungují a stávají se většími a úspěšnějšími, i když, jak jsem ukazoval, jsou to desítky nebo jako stovka hráčů zajímavějších. Ale s tím přichází jako zajímavý trend, že vlastně původem obchodní firmy se stávají částečně vývojářskými firmami. Protože poučka jako biznesu je, ale což jsou všechno, co není klíčová činnost, a když si jako otočíme, tak vlastně říká, co je klíčové, jako dělej in-house. A velcí e-commerce hráči, a platí to na celém světě, si jako toto uvědomují a jdou přes ty obrovské bolesti a náklady, problémy a energii, kterou do toho vkládají. A přestože je jako mnohem výhodnější najít si pružného dodavatele, ideálně s agilním kontraktem, s paušálním kontraktem, a nechat si to prostě dodávat s tím odborníkem, tak i přesto prostě jdou raději do těch in-houseů, protože už je to prostě klíčová činnost, kterou musí mít in-house. A znamená to taky to, že množství odborníků pracujících v e-commerce bude růst a budou se přetahovat z jiných oblastí. A bude růst i jejich hodnota, takže my všichni, kteří pracujeme v e-commerce, zase jsme jakoby na dobrém trhu, protože poroste i naše hodnota. V Spojených státech ze všech e-commerce řešení je 13% stavěno in-house. Ten trend je takový, že jako čím jsme více ve větším e-shopu, tím ty procenta jako rostou. Čím jsme více jako mezi menšími e-shopy, menšími řešeními, tím to jako klesá a bude klesat. A to předpovídá i Forrester Research. Vlastně in-house jako se bude snižovat v tom jako globálním pohledu, bude ho vytlačovat software as a service, což tam budu mít za chvíli, ale v pohledu těch jako větších e-shopů naopak bude narůstat. Trend číslo 3. Software as a service platformy. Software as a service obrovsky zjednodušil nebo simplifikoval IT, software obecně, a umožnil jakoby přeskočit ty bolesti, které jako s provozem softwaru a IT je. Prostě někde si v pronajmu službu, která funguje, když to řeknu úplně zjednodušeně, a upadne mi jako spousta starostí. A zpočátku software as a service platformy, pokud to vrátím do e-commerce trhu, byly mířené spíše na malé e-shopy, protože to znamenalo jako mít unifikované řešení, které jako vyhovuje všem, a čím jako e-shop větší, tím spotřebuje už individuálních úprav a tím jako by se dostala do motivace už jako přejít na nějaké řešení na míru nebo jako větší řešení. Vlivem technologického pokroku, který v posledních letech jako v celých webových technologiích přichází, se ale už i tohle mění. Vlastně krabicové nebo balíčkové e-shopové platformy nabízené jako služba umí čím dál více customizovat. A nebavím se jenom o designu, jako změna šablon, bavím se už opravdu o funkčních změnách, kdy třeba Shopify už prostě podporuje, jestli jako do něj můžete naprogramovat svoje věci. A tím se vlastně i tyto platformy jako dostávají na další trh, na trh už
klidně jako středních e-shopů. Je otázka, kde daleko to ty technologie dovolí, aby mohly jít do velkých e-shopů. Občas se to děje, ale jako spíše tam už nějaká hranice navždy zůstane. Když si to vyjádříme i na grafu, opět nám přistane ze Spojených států, nevím, jako v Evropě moc bohužel nejsou. Ve Spojených státech je momentálně 44% všech výdajů směřováno do těchto software ze service platformách. A podle Forrester Research to bylo v konce 2019 66%, takže ten koláč se ještě výrazně zvětší. Takže máme tady software ze service, který roste, máme in-house vývoj, který roste a vlastně ten střed jakoby toho vývoje e-shopu na míru se zmenšuje. Další krok, který, jak možná jste pochytili, to naše rozhodnutí dělat open source jako má taky obrovský vliv a vlastně namotivovalo vás nás k tomu jako netrvat, nesetrvávat ve starém business modelu, je klesající hodnota softwaru a konkrétně licencování softwaru. A jenom rychle si proleďme jako vývoj hodnoty licencovaného softwaru, prodeje licencí. Na úplném začátku IT sféry neměl software a licencování jako žádnou hodnotu. Věřilo se, že hodnotu má hardware a software byl pouze jako přidružen k němu a dodáván. Až jako rozhodnutí amerického governmentu toto změnilo a zásadně změnilo, kdy rozhodli, že vlastně by pořizovací cena počítače se měla rozdělit na hardware a software. Tím přicházíme z doby IBM do doby Microsoftu, kdy prostě licencovaný software začal jako brutálně růst, objevilo se spousta dalších firm a ta jeho hodnota jako obrovsky rostla, než se stal jako další krok, jde tam do další etapy. A to jsou jako dvě zásadní věci. První byl jako technologický pokrok, který umožnil v browseru, v prohlížeči realizovat jako mnohem sofistikovanější aplikace. Spousta věcí, které se dřív jako stahovala, instalovala a používala najednou běží v prohlížeči. Obrovské zjednodušení a obrovský jako zásah nebo kudla dozad licencovanému softwaru. A zase je to ruku ruce jako software as a service, o kterém jsme se bavili. To je první bod a druhá, která jde jako k tomu ruku v ruce, ve stejnou dobu je příchod open source softwaru. Nejmatitelnější a nejviditelnější ten rozdíl byl, nebo ten jako skok byl u Linuxu, jako alternativy operačního systému a proto pokračovalo jako ve všech oblastech vlastně dneska. A kdy open source byl vlastně lednou nebo v mnoha případech úplně jako bezplatnou alternativou k drahému komerčnímu softwaru, který dokázal splňovat třeba jako jenom 90% požadavků očekávání, ale byl úplně zadarmo. A možná spoustu dalších věcí, ale o tom se budeme ještě bavit. No, tohle je nějaká doba, která se přezdívá doba už Google a Linuxu. A kde jsme dneska? Dnes 22 z 25 největších technologických společností generuje majoritu svých příjmů úplně jinak než licencováním svého softwaru. Ať už z reklamy, nebo z prodeje prostě jiných služeb, z prodeje subscriptionů do jejich služeb a tak dále, ale úplně jinak než tím, že by prodávali software. Uvedu příklad, který jako vlastně naznačuje, kam ten trh směřuje. Jsou tu uživatelé Macu mezi náma. Pár nás tu je, fajn. 2000, protože na Macu je jako dobrý příklad, ten Windows má trošku zpoždění s tím, ale děje se to taky vlastně. Ale tam už neznám ty konkrétní jako data, kdy tomu jako došlo, ale 2001 vydal Mac OS X10 a chtěl za ní $139. 2011, 10 let poté, vydal Lion a přestože ten systém jako nebyl o 80% jako horší nebo bezcennější, nebo jak to říct, tak už za něj chtěl jenom $29 a o další dva roky vyšel Maverick, který byl už zadarmo. Ta hodnota těch systémů jako pořád byla jako velká, tak kde se ztratila ta jejich cena? Tak prostě Apple se rozhodl, že proč jako vydělávat na tom, když může vydělávat jinde. App Store, iTunes a další služby. Takže vlastně poskytl tu nejdůležitější jeho věc zadarmo,
a příjem nechal na externalita, úplně jakoby na jiných věcech, které s tím paradoxně ani nemusí souviset. A to je přesně jakoby ten trend technologických firm, středních technologických firm, které už vlastně jako nemá, už mizí ta služba, jako já něco vydám a dostanu za to peníze, ale teď už je to spíš, já něco vydám a ty peníze zhrávnu jako úplně někde jinde za něco jiného. A, ano? Není to náhodou díky tomu, že se právě třeba operační systémy v podstatě komoditizovaly, že vlastně je to mezi Microsoftem a iOS už je to skoro smazaný, to sice jinak vypadá, ale vlastně to poskytuje úplně stejnou úroveň služeb. Takže právě jako to, co přináší tu hodnotu, je až to na tím a za to oni se teďka jako kasírujou. To nemůžu odpovědět, protože Microsoft jako dlouho poté ještě účtoval velké ceny za ten, za svůj Windows. Protože jsou pozadu, ale vlastně jako jinak je to komodita. No to je. Je to podobný jako trh mobilních operátorů, který taky musí jako kasírovat ne za spojení hovorů, ale už kolem za jiný služby. Jo, jako tam určitě se vám podepisuje, ale jako ono se podepisuje vlastně asi tak si jako spíš všechno dohromady, jo? I ten open source alternativa na, u operačních systémů zrovna SAS asi ne, ale i když tam ti bude snad jako Chrome OS a tak dále, no, takže jo, všechno dohromady, prostě ten dopad má. Pojďme na ten další trend, ten open source. Myšlenka vzniku toho open source byla v podstatě zpočátku taková jako skoro jako hippie, znamená proti těm jako velkým, my postavíme něco jako komunita, jako fanoušci a vlastně nabídneme skoro totéž a tím je jako zničíme a tak a oni prostě si ty prachy účtují neoprávněně a manipulují s trhem díky toho a tak dál. No, takže jakoby v podstatě takhle jako vznikl jako první software, ale měl jako úplně jiný dopad ve výsledku a to, že jako neuvěřitelně zrychlil technologický pokrok, protože už to nebylo o tom, že každý vyvíjel na svém písečku a vyvíjel vlastně podobnou věc, ale začínal od znova, ale najednou ten další už prostě pokračoval tam, kde předchozí skončil. A nebo ještě lépe prostě spolupracovali na tom technologickém pokroku spolu, na tom vývoji. A což dřív jako proprietární software moc neumožňoval, hledat v případě, že se ty firmy jako domluvily mezi sebou, ale to se v té minulosti taky moc nedělo. A dneska v podstatě je síla open source taková, že ho využívá, že je využíván vlastně v úplně každé firmě, i v té, které jako si myslí, že ne, nebo tvrdí, že ne, tak možná jenom o tom prostě paradoxně neví. Ale nějaké komponenty, jakýchkoliv služeb, které používají, prostě stojí aspoň z nějaké části na open source. Zpátky do trhu e-commerce. V celém světě je vlastně 43% všech e-shopů postaveno na open sourceových platformách. V Česku to číslo zní jako strašně vysoké, protože jsme jako asi jako spoustě věcí a oblastí v tom internetu dosti atypičtí, ale to množství je tady mnohem jako nižší, ale ve světě prostě ta síla je obrovská. Trend šestý je vnímání vůbec jako platformy a výsledného řešení. Kam tím mířím? Všichni tvůrci e-shopových platform ještě před nedávnem, a u mnohých to platí jako doteď, vlastně si vyvíjí svoji platformu a vydávají jako to jako to důležité, ten prodejní argument, máme platformu XY verze 2.3 a prostě inovativní, nejlepší. A na tom staví jako častový marketing, ale ve výsledku jako zajímá to toho zákazníka. Čím dál jako více vnímám na tom trhu, že vlastně klientům je úplně jedno, jako z kde tady jako vycházíme, z jakého programovacího jazyka, z jakého programovacího frameworku nebo z jaké e-commerce platformy. Má prostě své požadavky, které jenom potřebuje vědět, jestli toto, co jsme jako zvolili jako vývojáři, vlastně ty požadavky splní. A to je úplně všechno, jako víc toho v podstatě nezajímá. V reálu jako ty platformy vznikly z jakého důvodu? Vývojářské firmy, včetně té naší, nechtěli při každé zakázce postupovat z téhle strany a po každé začínat prostě na zelené louce nebo z programovacího frameworku, ale chtěli si to prostě urychlit. Příště už prostě pokračovat tady, proto vyvíjíme e-commerce platformy v podstatě jako takovou svou vnitřní komoditizaci, aby jsme jako si to příště zjednodušili a vidíme v tom možná všichni nějakou škálovatelnost, že jednou to uděláme a už na tom budeme vydělávat jenom peníze, což úplně taky tak není a dostaneme se k tomu.
ale ve výsledku je to jenom jako snaha o větší efektivitu. Provozovatelé e-shopu ovšem jako nevyhledávají ten software. Je zajímá prostě, jak to bude fungovat, jaké má ta firma zkušenosti, jestli to, co oni potřebují, vytvoří a jak je k tomu poskytují služby. Tečka. Takže na celé té škále, mám to vrátit? Na celé té škále prostě je jediný stejně ten jako výsledek vpravo. Důležitý. Tak, proletěli celkem rychle, protože já se těším na diskuzi. Trnitá cesta developera. A sešlo se nám dost dneska, což je fajn. Čím více jako sleduju ten svět zahraničí, a nejen ten tady jako v tom našem českém prostředí, které vždycky jako v tom internetu bylo typické, tím více jako říkám, jestli nežijeme v nějaké vlastně jako virtuální realitě, jo? Znamená si pojádat jako někam ven, jak tam to vlastně vypadá. A to mě jako přivede do otázky jako vždycky jako k číslům. Bohužel, nebo jedno jestli dobře nebo špatně, prostě dovede nás to k číslům, protože vývoj těch platform něco stojí. Ne každý to možná jako takhle jako správně počítá a chce počítat. Někdo jako při vývoji různých e-shopů zakázkových tak jako něco dělá vývojově, něco se dělá zakázkově, ale pokud se jako vývoj prostě oddělí, dělá pořádně a investuje se do něj prostě samostatně, vyčlení energie a všechno, tak prostě stojí obrovské prachy. A ty obrovské to prachy stojí, když se to tímhle způsobem nedělá, jenom tak ty prachy nikdo jako nesleduje, že to nikoho jako netrápí. Vývoj e-commerce platformy stojí 1 až 3 miliony ročně, o tom jsem jako naprosto přesvědčený, ať už z naší zkušenosti, tak jako z těch zkušeností z trhu, a což je obrovský balík peněz a pak si vždycky říká, OK, tak vyvíjíme 2-3 roky tu platformu, takže do toho nalijem prostě dobře 3 až 9 milionů a pak ale už to začne vynášet. Jenomže ono to jako bohužel nekončí, ta platforma jako nemůže tak jako se nechat ležet a používat se dalších 7 let, prostě ten vývoj musí být kontinuální a pořád se na ní musí pracovat, že ty náklady jako pokračují, že trh se mění, je třeba prostě dovyvíjet nové moduly a tak dál. A co je ještě důležitější, propočítat si vlastně, kdy ty peníze se vrátí. Když se páme na jako licencování, což je jako největší přímý zdroj, vlastně když vyvíjeme platformu, tak jak budeme mít peníze zpět, tak my konkrétně prodáváme licenci, nebo to teď jsme prodávali licenci za 80 tisíc na jeden e-shop. Takže kolik bychom museli udělat těch e-shopů v celkovém množství, aby se nám vrátila investice 8 investovaných milionů do naší poslední verze. No prostě nereál, protože děláme velké e-shopy a těch uděláme 20 roční třeba. Takže stejně už při zahájení toho vývoje jsme věděli, že prostě tohle dotujeme a že ten příjem musí přijít jinde. A to v našem případě ve službách. Ještě možná jako point důležitý je, vždycky to svádí k tomu, jako potřebujeme hezký hospodářský výsledek nebo ušetřit prachy, tak zastavme ten vývoj, nebo nedělejme ho, už jsme něco vyvinuli a zůstaneme prostě tam, kde jsme. Jenže pak vzniká jako technologický dluh, který vývojáře vždycky dožene. Prostě vždycky pak vznikne potřeba to dohánět, pokud se jako ten vývoj neposouvá, tak vznikají náklady při správě těch e-shopů nebo při podpoře jejich, no je to prostě potřeba udržovat pořád. A když to zhrnu, tak trh se konsoliduje, in-house řešení u větších e-shopů rostou, software as a service roste přes malé až do středních e-shopů, zmenšuje se množství klientů vlastně tím, jak se ten trh mění, a klesá hodnota softwaru a my se jako vývojáři vlastně pereme na trhu a možná si řídí vlak, který jako nevidíme, který vlastně celý ten trh jako potom může změnit. A to my jako nechceme, takže se snažíme prostě z té změny jako ji vysledovat a využít. Spíš pro ten prospěch. Z vás, co důste, asi nejsme nikdo úplně jako přímý konkurenti, ale i ve svých oblastech určitě ten konkurenční boj prostě znáte. Tak. Kde já vidím budoucí možnosti tvůrců e-shopu?
Za prvé je to jako mít mnohem větší masu uživatelů, což už v Česku může být jako velmi náročné, ten trh je tu velmi pokročilý a velmi rozdělený a nasycený. Proto míříme na globální startup. Znamená to jako dělat příští Shopify nebo příští český webnode například, což taky nebude úplně jednoduché, ale ten myšlenku asi rozumíte. Prostě dělat něco, co nažene mnohem víc uživatelů, než máme jenom tady v Česku, aby se to vlastně celé vyplatilo. A ty body dál se jako nevlučují, pravděpodobně se spíše slučují nebo doplňují. Ten další krok je to, co jako byl hlavně náš teda směr a je stále náš směr, je jako transformovat ten příjem na to prostě, že je z implementace a servisu. Což konkrétně už obsisuje 96% veškerého obratu, a teče prostě z implementace a ze servisu řešení, které děláme. Nikoli z licencování nebo z toho vývoje softwaru. A na západě je úplně běžné, že prostě pár platform a spousta, jako stovky nebo tisíce implementačních firm. Ten model je vlastně v Česku, myslím si, jako podobný třeba u informačních systémů, kde je taky jako pár výrobců větších informačních systémů a spousta jejich implementátorů. Pokud jste jako vývojáři jako my a ten příjem prostě stejně je takto nastaven, což je dobře, tak dřív nebo později ta matematika ukáže, že vývoj platformy je vlastně dotovaná záležitost a dříve nebo později vás jako začne hledat myšlenka, ty jako potřebujeme si to vlastně vyvíjet, nemí jako něco, co se dá použít. Před 2,5 lety, kdy jsme jako tu myšlenku velmi vážně zvažovali před vývojem Shopsys 6, a ten trh byl ještě dosti jiný. Dneska těch e-commerce řešení, e-shopových těch platform prostě vzniklo mraky a nemyslím teď ty giganty, nebo giganty, ty velmi známé projekty jako Presta, Magento, Zencard, ale myslím projekty jako Teria, Shopware, Silius, Elkody, prostě spousta nových platform, které už mění zase jakoby tu výchozí situaci, že už to není jako něco zbastleného, kde se jako musím přizpůsobit jen proto, abych neměl výdaje vývoje na platformu, ale už jsou to často i dobré platformy. A příkladem, dneska jsme to diskutovali s Pavlem, je třeba trh výrobců mobilních telefonů. Dřív každý výrobce telefonů měl prostě svůj operační systém a jak je to dneska? Dneska máme dva v podstatě. A všichni, krom teda Apple, se v podstatě dohodli, že budou používat Android a co víc, dokonce jako spolupracují na tom jeho rozvoji a jeho vývoji. Což je možná taky jako směr, který dává smysl. A třetí navazující, který právě paradoxně přesně plyne z toho předchozího bodu, je spolupráce shop developerů. A to je můj i takový jako důvod, proč tady jsem, proč objíždím konference a proč jsem rád kamarád se svými konkurenty. Protože čím dříve si v tom jako biznisu středních a větších e-shopů uvědomíme, že ta konkurence vlastně probíhá na úrovni implementací a služeb, ne na úrovni té platformy, tím dříve jako můžeme dojít do stádia, kdy si řekneme, no tak pak vlastně není důvod jako v některé části nespolupracovat, tak jak automobilky třeba na vývoji aut, motorů. Kdy taky jako dřív bylo nemyslitelné, že se spojil a Volkswagen a teď už bych to poplet s jinou automobilkou třeba korejskou a vyjeli společně motor. Když je to jako, když jsou dva vzájem konkurenti. My v Shopsysu jsme posedlí vývojem a už ty 2,5 roku zpátky jsme prostě věděli, že to, co budeme vyvíjet, se nám nevrátí finančně, takže už jsme si dali jako podmínku, že teda už jsme se jako rozhodovali, že použijeme nějaké existující řešení, kde jako nejvíc jsme zvažovali Magento, tehdy ještě je verzi 1, která byla úplně tak, úplně, co bychom asi chtěli, a nebo jiné, kterých jako moc dobrých taky nebylo, takže jsme stejně byli dotlačeni jako, no asi jako to vyvíjeme a za jako předpokladu. Prostě stejně to budeme dotovat, takže co, získáme grant nebo investici. Získali jsme grant, ale upřímně jako bez toho grant, i s tím grantem vlastně je to dotované i s našimi penězi, to
inflace nějakých třeba 45%, můžu říct otevřeně. I tak jsme to museli do toho, čili těch licencí se nám prostě nevrátí. Dneska nevím, jestli jsme to úplně stejně udělali, protože, jak říkám, platformy už jsou tu úplně jiné a lepší. Takže tím zkoumáním jako toho trhu hlouběji a hlouběji, kdy jsem mi projížděl dokonce i Asii a dělal si interview prostě s firmama, které buď to mají velké e-commerce weby, nebo implementují velké e-commerce weby, a dělal si prostě ten průzkum, jestli jako Shopsys, který vyvíjíme, by používal i někdo jiný. Ta hlavní myšlenka, kterou jsem vlastně přeskočil, byla, že jestli se do toho vývoje pustíme, tak to neděláme jenom pro sebe. Dělat to pro sebe by nemělo smysl. Takže jsme vyvíjeli Shopsys 6 vlastně komplet angličtině s tím, že prostě ji pustíme do světa i dál. Tehdy ještě nebyla úvaha o nějakém open sourceu. A čím ale víc jsme jako v tom byli hlouběji, tím víc jsme viděli, že vlastně přestože jako na trhu velkých open sourceových, na trhu open sourceových řešení pro velké e-shopy vlastně není moc jako variant, tak i tak jsme čím dál víc vlastně zjišťovali, že s naší stávající Shopsys 6 vlastně přicházíme na trh dále, jako stejně to jako žádnou díru neudělá, protože vlastně to něco jenom trošku jako nějakou malou změnu. Čím hlouběji jsme byli, tím víc jsme jako zjistili, že to, co velké e-shopy potřebují, ani není e-shopová platforma, která je často jako monolitická a robustní, ale že to, co potřebují, je spíše e-commerce framework. Je ještě jakési rozšíření, když se neprogramuje ze zelené louky nebo prostě z čistého programovacího jazyka, z programovacího frameworku, ale ještě rozšíření toho programovacího frameworku jako vyloženě směrem pro e-commerce aplikace. Což už nějaká jako modulová, škalovatelná e-commerce platforma se spoustou jako modulů a doplňků. A ideálně poskytovaná i s nějakou službou s jako velkým ambiciozním cílem jako uspořit spousty hodin práce developerů na tom, kde jako je zbytečné je trávit. Ve smyslu jako znovu vyvíjet kolo. Takže ambice Shopsys frameworku jsou ušetřit tím, co je jako open source jako zdarma, prostě minimálně 50% nákladů oproti vývoji na zelené louce. A což je mimochodem jako nejčastější cesta, jak velký e-commerce web si staví svůj e-shop, pokud chce, jako má in-house vývojáře. A další naše ambice je poskytnout tomu jako software as a service nástroj, který jako dál zjednodušuje život programátorům tím, že nemusí se starat o různé jako nástroje, které pro ten vývoj potřebují, jsou prostě zaintegrované do cloudu, a to je jako už na větší diskuzi. No a dovedlo nás to k tomu, že prostě to bude open source framework, protože určitě se nám nechce jako tlačit do Magic Quadrantu, Gartnera a podobně, že bychom to nějak jako kontraktovali ze zhora. My jsme vývojáři a rozumíme víc vývojářům, takže proto open source, aby to mohli používat prostě vývojáři. Tečka. Co to, proč to, jak vlastně projíždím konference a mluvím o tom, a jsme hladoví po diskuzi. Prostě je fajn si jako načíst trendy, vidět, jak kam to jako směřuje, ale mnohem lepší je prostě se o tom bavit, zjistit ten feedback trhu, přestože Shopsys framework jako míří do zahraničí, nejen do Česka, tak jako ti uživatelé můžou být kdekoliv a ten feedback jako z Česka může být mnohdy ještě zajímavější tím, jak atypický trh jsme. Takže pojďme diskutovat o trendech, o myšlenkách, o frameworku, o čemkoliv. A co jako momentálně framework může nabídnout, máme produkt v nějakém fázi MVPčka, kterou už nabízíme jako partnerům, paradoxně právě shop developerům, takže našim konkurentům k nahlédnutí a k diskuzi. Vlastně, jak dál bys měl vývoj frameworku směřovat, protože od vydání frameworku jsme ještě minimálně rok, rok a půl od toho open source s tou službou, takže vlastně ještě jako je to daleko a ten vývoj se dá hrozně moc ovlivnit. Takže díky, kolik máme času, je to tak jako 5 minut možná, že? Myslím, že bychom se měli končit. Chcete další? No, dnešní další. Já jsem pivovaný. Tak, pojďte, řekněte mi, co si o tom myslíte. Dost z vás je tu teda jako z trhu, takže... Další přednáška 15.40, takže... Jo, to je ještě nějakou času. Já jsem se chtěl zeptat, když tady říkal, že příjem biblský implementace, tam by čeho by bylo jako náš příjem, když by to bylo open source jako z vašich implementací a tohle dáváte jakoby trhu použití, aby se to šířilo, nebo
podstatě, pokud bychom jako nenašli žádné revenue stream z další, tak přesně jako pořád máme to, co i dneska, tak to je 96% příjmu z implementace a servisu. Samozřejmě hledáme další revenue stream, a to je spíše ta cloudová služba pro vývojáře, která je vlastně úplně jako vedle toho frameworku. To je jako zase ten paradox, že ten framework nám vlastně peníze ani nevydělá. A ani nic nepočítám. Ale aby jsme ten jako druhý nástroj do něho jako získali uživatele, a protože jako víme, jak je těžké vyvíjet velké e-shopy a jaké všechny nástroje jsou k tomu potřeba, tak vlastně to stavíme dohromady. Zároveň, takhle. A chceme spustit i zároveň. Když míříte globální trh, tak je nějaký, jako, nějaká konkurence podobná? Německý Spryker. Hodně zajímavý, doporučuji se podívat, jestli vás to zajímá. Hodně míří jako na fakt top e-shopy, jednotky e-shopů v každé zemi. A je to proprietární řešení, které se účtuje jako licenci. Za jednoho vašeho vývojáře, který bude na Sprykeru dělat váš e-shop, si účtujou 15 až 40 tisíc euro ročně. A druhý konkurent, který se dá pojmenovat e-commerce frameworkem, je open source projekt Sirius z Polska, na který se určitě taky podívejte. A je ve vývoji už dlouho, 3 roky, vyvíjí to parta nadšenců, nestojí zatím žádná velká firma, takže to je celkem pomalu a ten framework jako je, stojí za pozornost, je zajímavý. I když jejich cílem pravděpodobně je stejně vývoj platformy, ale už teď je to v podstatě framework. No a pak je otázka, kam se vyklubil Magento 2. Máte někdo zkušenost s Magentem tady? No, s jedničkou asi nikdo moc ani nechtěl mít zkušenost, ale dvojka jako slibuje hodně. Nikdo vlastně neví, jestli ty slivy jsou ještě doručeny, protože jako moc se ještě nemá nikdo odvahu na tom velké shopy stavět, ale historie toho Magenta je vlastně, je to zníba jako pro alternativa snad jako open kartu, zen kartu, prostě malé střední e-shopy. Investicí od eBay samozřejmě cítil jako větší potenciál ve větších e-shopech, což na architektuře Magento 1 nebylo úplně jednoduché, takže jako vyžadovala spousta optimalizací prostředků a proto to tak vývojáři úplně jako neměli rádi, přestože mají jako tisícovky partnerů, takže jako Magento je obrovsky silná. A má 30-35% v trhu mezi velkými e-shopy, ať už Community Edice nebo Enterprise Edition. Magento není tak jako free, libre, open source software, jak se zdá, ale má dvě verze, komunitní a Enterprise Edition, a Enterprise Edition stojí 20 až 80 tisíc euro ročně. A ta je právě prostě největší e-shopy, škálovatelnosti a tak dále. Nicméně, vývojem dvojky už i architekturou míří, nebo slibujou, že míří k velkým e-shopům. Zda to tak je, to se ještě uvidí. Taky se ještě uvidí, jak moc bude možné ty velké e-shopy vyvíjet na Community Edition, a nebo prostě bude jenom pro Enterprise Edition. A i my na to čekáme, protože náš cíl je prostě uspořit čas vývojářům e-shopů. A pokud by jako Magento to splňovalo, tak raději jako se připojíme a budeme vyvíjet jako něco k tomu, třeba jako se svou službu. Ale spíš to vypadá, že jdeme trošku každý jinou cestou. Asi to jsou takový tři nejzásadnější komponenty. A ještě my děláme flexibilní účetní software, na se klienti tam vždycky jako na e-shopy, my jsme doporučovali různě. A já musím říct, že s těma Open Source byly strašné zkušenosti s tou implementační firmou vždycky. Najít na Open Source jako dobrou firmu, jo. Prostě to je skoro nemožný. A proto vlastně jsme potom skoro přestali doporučovat a dávali jsme vždycky jenom ty komerční. Protože tam zatím ta firma byla nějaká jako víc odhodlaná. Prostě se do toho vrhali, jako tak jo, tak to budeme dělat. A ten výsledek byl dobrý. Jako. A což třeba v případě toho, že máte vlastní framework, je to jako v pohodě, protože je váš, jo. Ale já si myslím, že tyhle ty tlaky toho open source na tu kvalitu těch implementačních firm, že je to prostě jako problém a jakým způsobem, jako ve chvíli, kdyby se třeba použili cizí framework, aby prostě jste jako nedegradovali v tomhle. A naopak, aby ostatní... Já jsem si to je jako můj pohled na ten trh a zase jako musíme jako zlítnout z toho Česka dál, je jen, že je to
jako dost atyp. Konkrétně Magento má tady jako jenom 5% podílu na trhu, a ve světě 35%. No. A to je tím, já si myslím, že můj názor je, že všichni jakoby kvalitní týmy, tam kde se jako se skupí ti kvalitní vývojáři a i management, dokážou jako uřídit ten vývoj e-shopu dobrým směrem, tak to prostě dělají způsobem jako postavu přes své licence. A na tom open source to byly spíš jako freelancery, jednotlivce, jako menší jako firmičky, kde jako ta kvalita nebyla dobrá, ale no. To jako je Československo, ale podívejme se jako na západ, kde jako je kupa těchto velmi kvalitních implementačních firm, a to jako jeden kousek od nás, třeba Vivante v Polsku, firma o 200 zaměstnancích a staví největší e-shopy na Magentu třeba. Takže jako tenhle aktiv je podle mě jenom v Česku. Mě to hodně připomíná situaci kolem CMS systému. Že vlastně taky každý dělá vlastně CMS systém a dneska naopak, když prostě přijdu za někým a řeknu, že chci dělat web a většinou máme si tady CMS systém a já říkám, tak dáte mi k němu zdraváky, abychom mohl dál vyvíjet jednou firmu, nebo chci něco jiného. Takže byste třeba web firmu no, a jak je to dneska? No, dneska už se ptám, jako, když chci střední web, už se ptám, jako jenom vlastně, kdo mi to udělá na WordPress. Tak jo. Ale je to jako tak, takže vy jste právě jako ten věc, která byla skvělá, ale prostě já jsem se bál toho, že za dva roky už nebudu tak skvělý třeba a nebudem prostě někdo na nějakým hrozným a to je možná proto i důvod toho e-shopu, že budu moct změnit implementační firmy. Jo. Už vlastně e-shopy, které budeme stavět teď na tom stávajícím jako MVP, Shopsys 600, už tu verzi budeme vlastně k zákazníkům umožňovat, že si vezmou z dráky. A tím jdeme jako do trhu těch in-house vývojářů v podstatě, teda i do těch e-shopů, které mají in-house vývojářů. Končím. Jo, a kdo tu už to ještě nedá? Ještě čas, ne? No, měl bych to skončit, potřebuji připravit jeden zásadní programy. No, tak super, hele, ještě tady budu asi půl hodinky, hodinku, tak to, tak můžeme diskutovat, odchytněte mě. Budu rád, a zejména když jsi v konkurenčních firmách, které ještě neznám se osobně. Tak jo, díky, že jste přišli. Děkujeme.